Jdeme na to. Přátelé nízkého Ela, máme tady proti sobě Jaroslava a Pavla. Takže Jára a Pája si to rozdají na Arabce a jsou k sobě velice blízko, což by mohlo hrát do karet Jaroslava, který si piknul goty. Nevím, jestli to bylo random, ale podle mě možná ne. Jára má goty, což je cifka, která není úplně špatná, ale ani úplně dobrá. Záleží, jak umíš naložit s jejich bonusama. A Pavel má litevce, který jsou podle mě doslova jedna z nejlepších cifek, který můžeš hrát minimálně na nižším elu, protože prostě mají strašně mega bonusy dobrý. Goth nemá nic do impu. Jakože má něco dobrýho až v impu. No, Goth má dobrý začátek. No. Goth může udělat dobrý emáraž a potom v impu ho může převálcovat. Ale záleží, jestli Pavel dokáže využít to, co je dobrý na litevcí. To znamená nějaký ty drobný jako bonusy. Jaký mají momentálně litevci jako bonusy, ty vole? Já si to vlastně už ani nepamatuju. Oni se změnili trošku. Ale litevci mají 100 jídla za každý tisíčko. To znamená, že začínají se 100 jídlem navíc, ne? Což jim umožňuje jít na 18 vidlích pořád. Prostě litevec si může dovolit chodit tu dobu na těch 18 a scoutrašovat. Takže pokud Jaroslav dokáže odrazit ten úvodní scoutraš, který by Pavel mohl zahrát, si myslím, podle toho, co jsme ho viděli hrát v minulý hře, tak si myslím, že by toho mohl být schopný. Tak to ještě třeba bude vyrovnat. Jdeme na to, necháme se překvapit. Takže stavíme domečky správně, tak jak se sluší a patří, skautíme, jezdíme, používáme tady dokonce jednu kozičku k tomu, aby jsme se porozhlídli, to je nice. Jára taky používá jednu kozičku k tomu, aby se trošku rozhlídnul, to je pěkný. Přišla jednu vidli tady hned, sbíráme, zatím to vypadá na docela slušný začátek. 5 vteřin idle TC obou dvou, je to vyrovnaný. Krásný ty vole, krásný zarek mapy pro modrýho, řekl bych. Má tam ty vole oba goldy. Třetí má teda trošku out of reach, ale jinak jako, ty vole, jako o co víc si můžeš říct, ty vole, než o to, že budeš mít takhle safe obě dvě zlata a ještě berries. To je hodně dobrý, v tomhle to má modrý trošku nevýhodu, že ty goldy jsou přece jenom dost exposnutý tady z té strany, včetně těch berries. Červený určitě o trošku lepší mapu, no. Za mě jsou pro novičky bez žádný výrazný bonus, čiže minimum zlozvyků a tu na military options. Jsou best Maďaři. Jak žádný výrazný bonus, co ten plus jedna atak na jízdu zadarmo, ty vole. To jako není výrazný bonus, jo. Ono je pravda, že když se naučíš hrát hru za Byzantýnce, tak vlastně jakákoliv další civka bude pro tebe jednodušší, protože ty se naučíš hrát s tím, že nemáš ty bonusy, ekonomický a jakoby agresivní bonusy, máš jenom ty defenzivní. A potom nějaký jakoby strategie, nějaký rašování třeba, který prostě je důležitý. Já. Červený táhne ty vole divočáka už na 8 vidlích. To je tak zajímavý zvyk. To jsme viděli už v poslední době jako několikrát, že vlastně jako lidi preferují toho prvního kance, nebo v tomhle případě jednorožce před dřevem. A on si přitěžuje tady takhle u tisíčka, ale možná to má Jára vymyšlený, třeba chce fakt rašovat, třeba chce dělat nějaký dobrý draž, třeba vím. Modrej už má 4 na dřevě, k tomu 6 na jíle, jako Pavel jde dobře, ale 4 na dřevě mi úplně neštimuju k tomu scoutraši, jak uvidíme, to nebude vycházet na 18 vidlí. Možná, že Pavel překvapí a prostě pojede lučišníky, což je proti tomu Gotovi dobrý nápad, protože pak se zbavíš v klidu toho emáraše případného. Červený posílá vesničanku kam si vpřed, scout pod modrým TC, oh no, scout pod modrým TC, to červená vesničanka jde dopředu. Můžeme čekat věž, možná. Great. Možná, že tam jde mlasknout Baraxi. Možná, že Jára chce udělat moji oblíbenou strategii z letoška. Hyperagresivní Barax do nějakého spamu pěchoty do Eka. Jo, on to dělá, guys, na tomhle elu. Může mu to vyjít, tenhle, ty vole, jako ty berries tady rozhodně jsou, ty vole, no jo, jako dost mu na tom trpí eko, což zrovna proti tomu litevcovi je dost nebezpečný, ale já vím, že vyšel až ve feudálu, já jsem si říkal, co jde dělat, ale tohle, jako, ty vole, uvidí to modrej, všimne si modrej, oh no, modrej to odhalí, ne, to je naprostá katastrofa, tohle, no, to bylo hodně agresivní, no, ty baraxy, takže Pavel už ví, co chce Jára dělat, možná, teda pravděpodobně se asi dovtípí. Já mám asi 11 hodin zebru, actually. Great. Červený jde ještě agresivněji dopředu, že bych chtěl stavit nějaký her. Jaký má plán stavit dům na ty berries, aby tam viděl? Já už jsem čekal, že ty berries bude chtít třeba nějak vyblokovat nějakýma volama, nebo takovým. Okej, nevím, co čekat od Jary. Nevím, co od Jary čekat. Jara si doma jede docela jako obstojný to, jako já nevím, jaký má elo, doopravdy.
má nějakých 900 plus minus, ale máme tady první, kámo, on opravdu drašuje. To hraješ tak špatně, ty svině. On ho opravdu drašuje, ty vole, máme tady dvě emáčka, který samozřejmě God má trošku levnější. Máme tady vidli, která tady běhá s lůmem a jde si pošéfovat zlatoho, kámo, ono kontroluje, on ho normálně, regulérně kontroluje toho modrýho. A tady bude muset modrý hráč brzo začít fungovat, protože nemá ani lům, oh no, tady to je reálně výborný fight, který by mohl červený vzít, možná nevím, jestli si všiml, ale modrý nemá lům a tady ten Will by mohl umřít. Vypadá to, že Jara ví, ty vole, kámo, on má 4 emáčka venku, převlečený hra, on má 4 emáčka venku, chystá se mu tady zablokovat tu jednu vidli, má druhýho Villa vepředu, hej, on hraje hyper agresivně, ale zase má jenom 16 vidlí a má 2 minuty a do cíš, jako... Zase to na to Elo není tak neuvěřitelný tenhle play, protože prostě u toho nestíhá to jako navíc byť mohl přijít o vidli pod tisíčkem, oh no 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 no, tak tohle je unlucky, minus jedna vidle a zatím si neudělal jediný kill, když mohl teda podle mě už. Nemáme zatím na další emáčkou Jaroslava, chybí nám tam goldy. Modrej si teď až dělá lům, podle mě červený, první jako kill pro červenýho, jedna vidle, je to jedna jedna, až na to, že teda modrej má pořád o tři vidle navíc, scout minus pro modrýho, a deny nutý berries pro modrýho, já myslím, že tady možná nevidí červený tu, teda pro červenýho, deny nutý berries. Nebo to záleží, jak se na to podíváte, každopádně tady ten Will by ještě mohl umřít, je sice zablokovaný a mohl by ho klidně zabít. A tady, co se to tady děje, ty vole, červený tady začal blokovat, cože? Co? What? Co se kurva? Je trošku škoda, že prostě nezazděl to zlato jako celý. Místo toho tady začal malovat takovou... Na co se to kurva zrovna dívám? To je 9 modrých, 8 litevců honících se za jedním prašivým gotem. A furt za ním jdou, tohle je neskutečný dobrý value pro červenýho, nechat, on vláčkuje, to je termín, který jsme používali při hraní MMORPG. Dobrou noc, Reno. Jako odvedení pozornosti opravdu na výbornou, tohle je neskutečně dobrá value, protože jako modrý mu stojí eko. Modrý, jako, já nevím, co k tomu kurva dodat, co to je za stěhování národů, co to je za migraci. Ona je podle mě, víte co? Ona je Ježíš. Víte, občas se vedou debaty o tom, že Bůh je žena. Tohle to je confirmed prostě. Oni ji následujou slepě, jak ovečky, šli by za ní, ty vole, i za koncem světa. Červený vol modrýmu bejsku. Hele, já nevím, mě by zajímalo, jestli červený fakt jako smurfí, jo, já nevím, jako je to 900 elo a tohle je prostě dementní strategie, tohle je troll strategie, tohle není něco, co by se jako nedalo naučit i na nízkým elu. Já nevím, proč modrý jde prostě přes celou mapu, on je snad odvede po tisíčko, to mi neříkej, Pavle, prosím tě. On si je nechá všichni postřílet pod tím TC, kámo. Uteč! Ne, Pavle! Ještě není konec hry, vole. Ty pičo, no to je konec. To je konec, ty vole. No nic, tady se nám mydlí něco málo. A modrej ve Feudal Age staví stably. Jaroslav je staknutý v Dark Age. Jako fakt myšli vidle až k tobě po TC, píše modrej. Jojo. Modrej je v Dark Age, ale teda ve Feudal Age, ale já nevím, co tam jako udělá s těma stablema teď, protože má 4 farmy, nemá žádný jídlo. Emáčka mu tady... To je asi jako GGčko, já nevím, no. Já si myslím, že Modrej byl tak šokovaný tím, co se děje v téhle hře, že prostě zareagoval úplně hrozně, nebo vůbec nevěděl prostě, co má dělat s tím, no. A 9 emáček, absolutní jakoby Dark Ageovej win, asi už nevidím z toho žádnou cestu ven, no, ty vidle se vracejí domů. Já jsem si nejdřív myslel, že to červený mu nemůže vyjít, protože mi přišlo, že se mu nedaří nějak jako mikrovat tu pěchotu a tak, ale on s ní hrál prostě safe. Tak mu tady scout... Jakoby, já nevím, no, Jaroslav má
24 vilu, modrej 16. Kdyby modrej jakoby nespanikařil a nenechal odejít vily přes celou mapu, 8 vilů přes celou mapu do prdele, tak si myslím, že klidně mohl dál hrát, protože červený už jakoby po tomhletom nemá moc co dělat. On prostě v momentě, kdy mu modrej skočí Feudal Age a bude dělat věže, bude dělat další Ranger, učišníky, tak prostě jako tady to nefunguje, ale... Já přesně si to vzdám, modrej, ale... Pánáte zatím ne. Modrej háže věžku, kterou, ale jo, to postavíš. Modrej háže věžku, ale ty potřebuješ věžku asi jako na ty berries, nebo já tak nevím, no. čau Filipe. Já vám nevím, co modrej může ještě teď dělat. Nemá dřevo, nemá berries, je zazděnej. Není úplně zazděnej, teda. Jako běhají mu tady emáčka. Jaroslav doma eko... Hrozný, jo, co se budeme povídat, jako Jaroslavo eko je příšerný a tady na to už nemá moc jak navázat. Teď už prostě musí jít Feudalič a začít hrát normálnic, což samozřejmě vyhraje, protože má náskok 8 vilů, ale... Modrý mu se povedlo postavit věž a vrací se na dřevo, kde se pokusí zazdít domama. Škoda, že modrej nedal tu věž líp, já si myslím, že tohle je prostě špatná věž a kdyby šla na berries, tak furt může asi ještě hrát, nebo já nevím. Modrej tady ztrácí dalšího vila. Modrej bez jídla, no, to je největší pruser, že si nechal denajnout úplně totálně ty berries a když už teda dělal věž, tak asi spíš na těch rajčatech, než takhle jako na co udělal věž, víš co, jako na nic, na stable. Ale přidává skauta. Kdyby aspoň modrej dokázal zajet do toho červeného eka naspátek, jo. Bylo dobrý, ono kdyby modrej měl 3 koně a vjel, jakoby já tady fakt nevím co dělat, GG a Pavel pokládá hru a Jaroslav si bere naprosto neskutečným playem vítězství a já si myslím, že tohle asi, já nevím, já si budu chtít vidět Jaroslava hrát ještě jednu hru, aby jsme se přesvědčili o tom, že opravdu patří na 900 elo, ale byla to prostě toho strategie. OK, dámy a páni, jdeme hned do akce, máme proti sobě Pavla a Jaroslava v rýmeči, Jaroslav v předchozí hře tak trošku vytrolil a vyzmrdil modrýho svým gotským all-in Dark Ageovým rushem. Takže uvidíme, jak to bude v téhle hře, kde si Jaroslav piknul kumány, dozvíme se, jestli umí opravdu hru hrát, nebo jestli prostě jenom expert na toho strategie, protože za ty kumány se nám tady nabízí nějaký feudální rush s ramama, takže uvidíme. Něco zajímavého se pravděpodobně začne dít až ve feudálu, takže počkáme. Nebudeme zatím hrotit, jinak hezčí mapka asi pravděpodobně červený, to má moc hezký vzadu, berý si zlato. No, řekl bych, že modrý trošku horší mapku tentokrát. Ondřej, modrej. Já ji nedělám nikdy než v troubě, no jako, nevím, kde bych dělal jen do pizzu než v troubě, vole, nad plamenem, ne? I když prej se to dá dělat v pánvi, teda, jako. Close. Možná, že když máš dobrou pánev, jako nějakou fakt... Oh! Kámo, já nevím, přijde mi, že asi Jaroslav trošku smurfí, no. Jaroslav asi trošku smrufí, ty vole. Pavel teď už možná začíná horce litovat toho, že si s ním dával rematch. Protože Jaroslav mu bere skauta a jednu ovci. A reálně vlastně i druhou ovci. Pán mi spoklicí, proč ne, nesmí se zapařit? No právě no, nechceš to mít mokrý. Good job. Hele, on mu to lurnul pod tím, ok, modrej si zabil, ok. Jaroslav obětoval skauta za 2 ovce. Tak uvidíme, jestli mu to pomůže. Oběma na tom naskákalo nějaký idle TC, ale modrý na tom hůř. Tak je možný, že si mě skoro zabil, když jsem byl z kopce. Líp to umikroval, no. Zajebaný smurf, no přijde mi, že to Jara trošku jako... Přijde mi, že Jara trošku jako to, no. To smurfí, jakože, ale uvidíme, jaký bude mít. Ale on zase, já nevím, dělá chyby, prostě má brutální idle TC a tak. Takže v Dark Age půl minuty je pořád hodně, že jo? Třeba jen talentovaný, no tak jako spíš třeba jenom jako jde po těch smů, jako troll strategiích, no. Nevím, kdo ví, hlavně to, že má 150 hodin v definitivkách, neznamená, že oni si dávají ranked games. Aha. Když se bavíme o jídle, jsem dnes byl pozván na firemní večeři, kde nastupuju v prosinci, pěkné gesto, jsem se dal American Classic Burger, 365 korun.
Ty vole, měl včera ve Varech pokeball za 3 kila a byl jsem příjemně překvapený, protože jsem si z té samé restaurace jednou objednaval pokeball jakoby domů a nic moc, ale doma, v té restaurace byl dobrý ten pokeball. Takže to možná zkusím znova, možná tam vezmu terku, protože to fakt bylo dobrý. Kazoku, co to jmenovalo ve Varech. No, co ta ovečka, utekla nám? Tady máme dvě modré ovečky a vypadá to, že ta jedna červená ovca utíká opravdu pryč, no. Hagen, dvojtečka, ne? Jo, vítej na tu. Amok, man. Salam. A ono zase udělat dobrý push těma ramama ve Feudal Age, jako ty vole, není jednoduchý. Jsem zvědavý, jestli to Jaroslav dokáže dát. Myslím si, že to je, jakoby ty kumány, pokud bude chtít čízovat, to bude mnohem těžší, než to s těma gotama. Jsem to poprvé dělal na Tefal, pánvi, jak jsem to chce přehnal, spal jak kokot a větral zbytnou půl dne. Jakože na Teflonce? Já bych na Teflonce si řekl, že to, bych na Teflonce čekal, že to ani nepůjde. Myslím, že to bych chtěl minimálně ocelovou pánev. Něco, co trošku víc udrží tu teplotu než Teflonka. Já už úplně vyřadil teflonový pánve, ty vole, nevím, proč mi to trvalo tak dlouho. No, takže 2 minutky idle TC a 1 minutka pro červenýho. Modrej má o 1 vidli míň, ale zase litevec, takže teoreticky může na těch 18 udělat nějaký scoutraž ještě pořád, když přišel o 2 ovce. Myslím, že se to dá, ale bude to těžší. Jinak obstojně postavená base, jenom ty domky bych asi stavil u toho dřeva, ale OK. Rád letinu jenom kámen. Já bych si rád jednou koupil nějakou pořádnou pán. Halo, 9 na dřevo, OK, to je jasný, no. Myslím, že je jasný, co jde Jaroslav dělat. Jaroslav bude dělat opravdu nějaký odvážný tah s tím siegem. Jde do Feudal Age na 19 vidlích a jde těžit hromadu dřeva. A teď je otázkou, jak Pavel na to dokáže zareagovat, jestli ho to opět překvapí stejně jako ta pěchota v předchozí hře, anebo jestli to bude lepší. Mohl by tady leco si možná vydedukovat z toho, že tady uvidí tu hromadu na dřevě. Lepší jsou ty železnice reznou, když je člověk neošéfuje, jo. A tak ty jsou jako reálně nejlepší, akorát právě musíš je toho, no, musíš se o ně starat o ty pánové. Což se mi nechce teda. Moje rezné, jo. Tak, hele, Pavel jde na 19. Feudal, bude tam o minutu později než červený a červený se voluje. Tak OK, tak si myslím, že možná nakonec nebude dělat ten siege, když se takhle želví a ty zdi napovídají tomu, že opravdu možná je spíš low elo, jo. Takže, kdo ví, červený je ve Feudal Age a zatím nemá ani baraxy, takže to vypadá, že to bude želva a 2000, no, tím pádem. To tak už vypadá, ale proč utrácí za takový hrozný nesmyslný palisády? Hele, tak možná z nás se přesvědčí o tom, že není smurf, ale teda já teď nevím. Staví druhý úplně hrozný lumber camp. Proč ne tady? Salam, Amukmen, salam. Dobře, jsem zvědavý, jak se tohle vyloupne teda. Modrý je ve Feudal Age a staví stable, vypadá to, že se drží svojí strategie, která mu předchozí hru nevyšla, ale tentokrát by to fungovat mohlo. Budu nás. Pokud zajede dobrý scoutraž tady do toho vesničaně odchází. Já furt si říkám, já nechci odsuzovat ty jeho kroky, protože třeba v tom má nějaký. Teď bych čekal tady tisíčko, I guess. Rostov dává tisíčko sem na ty goldy. Ještě ho nestaví, že ho staví, dobrý, ok. Takže druhý kumánský TC na zlato. Je to teda to menší zlato, ale jasný. Čau, Martine. Dobře, ok. Pavel má oba eco-upgrady, má stable a dělá 3 koně, jasně. Pavel má prostě naučený litevský scoutraž a to mám rád. A červený se teda zavírá úplně, i když zatím ještě není. Červený je pořád extrémně vulnerable na ty scouty. Později, je to tak. Je to tak. Tak, modrý má 3 koně venku téměř. Červený bude mít 2. tisíčko.
Myslím si, že Pavel tady má veškerý předpoklady k tomu, aby vyhrál, pokud má dobře naučený ty letevce do těch třeba dvou stablů v tom Castle Age, protože prostě ty budeš mít lepší army než ten Kuman. Ten Kuman tím, že jede 2000, tak prostě nemá nic, že jo, nemá ani baraxy zatím, takže je sice hezký, že máš Eko a dáš rychlej Castle Age, ale můžeš hodně ztratit. Ale teď je pro Pavla příležitost tam rychle zajet a útočit a ty koně tady stojí a nedělají nic, ty stojí Blacksmith, nemáme husbandry, máme 5 scoutů. OK, 5 scoutů pro Pavla, ale má ještě posledních pár minutek k tomu, aby tu hru zvrátil, protože jinak se Kuman potom jako nafíduje hrozně a potom už v tom Castle Age, vole, to bude těžký, protože prostě bude mít víc vidlí a bude mít silnější jako. Ale pokud teď pojede těma scoutama, dělej už něco s těma scoutama, prosím tě. Dělej něco těma scoutama. Kuman rozjíždí farmy. Chybí mu Horsecaller, ale to je možná trošku chybička. To je trošku méně efektivní na těch 2000. Tak dělej, vole, kurva, ten Pavel udělal scout rush a pak s nima stojí minutu doma. Dělej! Útoč! Hraj něco, máš to tady úplně open a prostě čekáš. Čekáš se na ten forging pochcanej, no jako pěkný, ale dělej. No, teď už mu staví Jaroslav baraxy, takže se bude moc bránit, udělá nějaký pajky, navíc si to zavírá. On pořád nedodělal tady ty palisády, takže přes tohle by se mohl krásně vjet. Místo tomu tady bydlí palisádu, tyhle. No, nevím, no. Už si tady měl být 4 minuty, ty magore. No, tak pojď, tak sválně. Uvidíme, jestli se to Pavlovi povede teda umikrovat. No, dobrý, pojď, máš tam, možná spíš bych dělal Bloodlines, než ten forging teda, ale... OK, Pavel má teď příležitost zahrát. A protože projíždí, ano, bere si prvního vesničana na červeným. Červený musí rychle začít sypat pajky, což dělá, nebo spíry. Modrej zase spí, možná se nechá vyblokovat, ale ne. Máme tady dobrou příležitost zabít dalších pár vesničanů a červený se stahuje. A schovává Spearmana do baraxu a to jsou minus 3 vidle pro červeného, což pořád není takový zářez, pořád je o 2 napřed, protože je 2000. Ale vyháníme ze surovin, to je možná to nejdůležitější a teď se vymstívá červenýmu ta jeho druhá treelina tady, která je úplně hrozná, protože teď vlastně červený je úplně odříznutý od dřeva, který bude potřebovat, i když bude chtít dělat ty spíry. Hodně spírů ve frontě, hodně. OK, tentokrát vypadá, že Pavel má dobře našlápnuto k tomu, aby vyhrál. Mlátí do domku a máme tady Spearmana druhýho, třetího, máme tady hodně Spearmanů, teď už modrej neudělá tolik, ale ještě pořád něco mohl denynout, no. Já nevím, přijde mi, že červený rozhodně nevyužívá ty 2000 moc efektivně. Ale modrej nesmí zaspat a musí, ježišmarja, on má 3 minuty idle TC. Scouter až dobrý, až na to, že byl pozdě, ale... Musíš pokračovat dál a to neuděláš tak, že budeš mít 3 minuty a 2000. Potřebuješ teď rychleji, než on dokázal jít, že a to nepůjde. Červený má naštěstí dost málo. Hele, vezmeme ještě jednu vidli pod 1000, myslím, že to mohl lajznout. Ale utíká pryč. Hele, mohl by ho outplaynout tím, že ho objede a zabije tady toho spíra a ještě bude brát další vidle. Pořád může modrej ještě udělat nějakou parádu, ale... Jaroslav už 8 minut idle TC na těch 2000, mu to taky naskakuje. Pavlovi se povedlo předběhnout ekonomicky, to je pro něj super. Staví market, staví archer. To je asi trošku špatně možná, no. Tam by spíš měl padnout prostě. Pavel, ale jako dostane se do toho Castle Age dřív. Hele, Jaroslav se zdá opravdu moc neví teď. S těma kumánama vsadil prostě na to, že bude boomovat ve feudálu a vůbec to nevypadá, že by se dostal rychleji do Castle Age. Eko mu moc nefunguje, má těch farem sice dost, ale no mách 11, to je málo. Má hrozně moc na goldech. Tím, jak si udělal to zjistíčko, vypadá to tentokrát pro Pavla mnohem líp než pro Jaroslava. Jaroslav postaví market a půjde Castle Age, doufám. Má jenom 10 farem, tam by měl trošku přidat, ale jinak to je fajn. Teď bereme další vidly u červeného, takže to už máme 7 ekokillů pro Pavla. 6 ekokillů pro Pavla. Pořád musí utíkat před spírama. Ty spíry, teď je otázkou, jestli ty spíry chceš přejet potom knightama, což nebude jednoduchý. Pokud uděláš 6 rytířů, tak vymydlíš ty spírmeny, to není problém. Ale, otázkou je, jak moc bude pozdě Jaroslav v tom Castle Age. Já zatím to vypadá, že hodně pozdě, protože teď teprve začíná stavit Mark. Ale ne.
Do píče mi to spadlo. To se mi snad nikdy nestalo, že mi spadly age. No nic, pamatujeme si, že jsme v 22. minutě. A jdem to restartovat. Tak, dobrá, 23. minuta něco, tady jsme byli. Stop. Tady někde to bylo. Dobrý. Tak jo, červený teď postavil market a modrej ještě z nějakého důvodu nejde. Červený kupuje Castle Age, on tam půjde dřív, než proč modrej nejde Castle Age, má market, come on, můžeš to koupit. Ale ne, 10 spírů. A i keby, jak full dárky, když by se ho nedal, to ne, no. Ty vole, tak teď nevím, no. Červený tam taky neskáče, protože čekal na budovu. Červený teď může jít, okej, okay, modrej přijde, ty vole, oni jdou. Skoro stejně kásleš, tak tohle je průser pro modrýho. Tohle je pro modrýho průser, poněvadž červený mu zase uteče ekonomicky, on ho dožene, minimálně. 2000 dřeva, Pavel tohle hodně zaspal, no. Pavel má málo farem. Pavel má teď na to, aby jel full jako nighty, ale červený má prostě 10 spírů, no. No. Budu ho nás? Hra je vyrovnaná zatím, bych řekl. Ale vypadá to, že modrej dělá luky, to je nice, to se mi líbí, že jako modrej dělá luky a přijává dokonce třetí range. Ty domy, Pavle, ty domy, ty vole. Pavel neumí moc postavit. Až pasuješ. Prostě pajse na to. Na to hrozný mraveniště tady. Já vím, no, má tu bejsku takovou, ale on si ji takhle udělal, jako on neměl špatný treeliney, měl jako tři normální treeliney a prostě si z toho udělal úplný peklo místo, aby dal druhý lumberkem sem a objezdil to okolo nějak rozumně. Ale já chápu, že se snažil těma scoutama dávat nějaký damage. Hele, červený jde do stable v tom Castle Age, že pro Pavla asi dost blbý, no. Záleží, kolik těch lučišníků dokáže udělat, máš 16 ve frontě, ale Kuman teď bude sypat ze 3 stable, podle mě jako non-stop nighty a... To bude pro modrýho hodně těžký hrát. Jsou dobrý ty komandský CAčka z hradu? Ty kipčakové, moc ne, je to docela dobrá raiding unit, ale v kombatu jsou nic moc. Oni jsou myslím docela nepřesný. A moc dobrý nejsou. Ty kipčaky jsem nikdy neviděl hrát kompetitivně. Když jsem koukal na nějaký porovnání, tak jakoby heavy CAčko lepší jak kipčak, no. Kipčak je dobrý v tom, že jich uděláš pět, pošleš to do EK a oni tam vystřílejí vesničany hrozně rychle. Protože jak střílí hodně projektilů, tak to dává bomby. Hele, hele, OK, Pavel dělá docela dobrý rozhodnutí a to, že staví druhý tisíčko. A bude teď možná se snažit hrát trochu defenzivně, bude chtít to Kumana dobumovat. Já si myslím, že bylo dobrý prostě jedna třech, no. A vidíme Steple, OK, Steplancer a ne Knight. Čekal jsem Knighty, ale jsou to Steplancery a Kumani nemají zase nějak extrémně dobrý Steplancery, takže... Teď záleží. Steplancery krásně dokáže Pavel postřílet těma X-Bows. Má fletching, má na nich armor, bude to chtít balistiku, ideálně, co nejdřív, proti té jízdě, ale červený teď nemá army na to, aby mohl něco výrazně obrátit, ale když vidím tady ty vesničany, jak tady... Záleží, kam červený zajede hrozně. Ale ten kipčak brutálně nepřesný, oni jak střílí hodně šípu najednou, tak oni jsou prostě takový. OK, Steplenci jedou na to nejhorší možný místo a to přímo pod ty lučišníky. Navíc jsem posílal červený, on chtěl jít do těch ramů. Červený chtěl možná postavit nějaký vystrčený Siege Workshop, což teď už asi neudělá tak snadno. A modrej dokáže produkovat i koně. Hele, pokud modrej nedostane nájezd blbej, tak může vyhrát. Určitě, určitě. Jako má dobrou army, má crossbowmeny, teď mu stačí sypat k těm crossbowmenům. Nedělal bych už další luky, má jich 27. A teď už bych dělal jenom koně a snažil bych se vlízt do Eka. Co nejdřív. Ale má na to Pavel. Ale je to hezká hra, ty vole, jako na low elo je to moc hezká hra, líbí se mi, že hrajou docela jako pěkně a teď jenom chci vědět pěkný fighty. To jako není nějak jako optimální, to idle TC je gigantický na obou stranách, ale... Come on! Modrej ale spí, modrej spí, místo aby přešel do protiútoku, tak stojí a čeká. Červený taky neutočí a čeká. Teď oba dva čekají na to, co se stane a ono nic. Nic se neděje. Ani na jedné, ani na druhé straně mapy. No tady by měl jít dopředu, minimálně těma najtama určitě. Skupinku crossbowmenu bych klidně nechal doma, tady hlavně asi na tom dřevě, který je fakt ultra expoznutý, staví monastery, modrej, dobrý. A modrej jde udělat castle drop, okej.
může ho ubránit. Určitě dokáže ten castle drop ubránit, protože červený prostě nemá jednotky. Jo, to je dobrý play, určitě. Dokáže to Pavel. Teď jde jenom o to, kam ho Pavel dá. Poněvadž pokud to dá na ty goldy, tak nic moc. Já bych asi spíš to dal na ten shooter, abych mohl potom udělat ještě další hrad. Pavel staví docela OK hrad na jedněch goldech, ale přece jenom pořád má červený další dva. A jde rytíře, má trošku do té palisády, bude chtít jít dovnitř. Myslím, že to je dobrý play. Červený nedokázal zajet do Eka a nedokázal udělat jediný dobrý raid zatím. A červený je minus 10 vilů, má 63, což není takový náskok. A přidává třetí tisíčku na okraji mapy, což je asi docela fajn, ale myslím si, že modrý ho musí rozdrtit. Pokud modrý neusne a měl by přidávat víc koní, ideálně si vzít nějaký relik. Protože už na to pomalu pomýšlí, staví, má prvního monka. A myslím si, že pokud si vezme nějaký reliky a bude spamovat koně, tak musí už vyhrát. Etnisu, dobrý večer, ahoj. No a crossbowman je v eku a nemáš absolutně čím se bránit tady. Červený nemá žádný castle, žádný věže, nemá žádný skirmy, má jenom spearmeny, který pek. Když to takhle vidím, tak si říkám, že Pavel se klidně měl na ty crossbowmany vysrat a udělat jenom prostě tohle, mohl jít už těch 20 koní a vyhrát. Škoda, že sere na reliky, to nevyberu, takže na ně sere, no, prostě to nestíhá. Já je tak nikdy nestíhám. No a balistiku modrý pořád. Tam mu trošku chybí. Ale bude mít Univerzitu Siege Workshop, bude mít Bangonel. Červený tady to tisíčko, to je úplně k hovnu. Červený nemá army žádnou, on udělal pár steplancerů a that's it. Má sice nějaký rytíře, ale pořád se může postavit těm crossbowmenům. Hlavně nemůže do toho hradu. Červený by teď měl snad jině pospíchat do impu, anebo přejít do ofenzivy a zarejdovat. Protože jako kdyby tady ty tři steplancery actually šli do těch vidlí, tak si myslím, že už mají 20 kilů. Ale jakož červený se přijde soustředí na obrn. Hele, modrý stavuje vesničany zpátky, takže asi další hrad tam stavět nechce. A teď modrý by určitě měl vzít ten relik, který pořád ještě nestih tady joinknout. A nemá upgradey na těch koních, chybí tam armor, takže ty knighty by pod tisíčkem teoreticky padaly rychle. No hele, to je 15 knightů u červenýho, ten dokázal vysypat docela rychle z těch tří stable a pořád sype další. Tohle už pro modrýho může být nebezpečný. A teď záleží, co budou tyhle ty rytíři dělat, protože modrej doma má absolutně příšernou bejsku. A ty, kámo, jestli červený má armor, má bloodlines, má damage. A on mu může zbourat úplně celou bejsku toho modrým, ty má rytíře. Takže modrý mu teď jde hodně o čas. A má málo, je příliš pasivní v tom útoku. A červený fakt může projet celou bejsku Pavlové, nic mu nezbyde. Co se armády týče, tak lepší kompo má rozhodně červený, teda modrej, ale má ho prostě na špatném místě. Teď tam máme pár knightů, který něco pofajtěj. A co s tím teď bude Pavel dělat? Jak bude reagovat? To jsem zvědavej. Červený jede přímo do toho tisíčka, on se s ním prostě nese, on ví, co musí udělat. A debourá tisíčko a zbourá ho, tady musí být nějaký konverze, nějaký kopí a není tady ani jedno, ani druhý. Není tady ani ten relik žádný na těch knightech. Takže modrý tísko půjde dolů, ale stejně tak by mohl brzo jít červený. No, ty vole, tak co bude, ty vole, vymění si bejsky. Padají nám tady nějaký koně, už jich jenom 10, hele, tohle vypadá, že to možná modrý udrží. Tím, že tady měl pár koní, tohle to je dobrý pro modrýho, modrý opravuje tísíčko, nice. Vypadá to, že modrý se obránil, nebo spíš červený udělal chybu v tom, že těch koní možná poslal příliš málo. A tohle vypadá velmi dobře pro hráče modré barvy. Červený se stahuje pryč, takže modrý dokázal ubránit svoji bejsku a nepřišel o jedinou vidli. V tomto taky červený posral, že šel prostě jako primárně jenom po tisíčku a nezabíjel žádný vidle. A modrý pořád nemá tu balistiku, což bych fakt chtěl udělat. Rytíři se projeli ještě pod hradem a máme tu kolik mangonelů? Máme tady jenom jeden, ten by mohl jít dolů. Jaroslav přidává. Přijala extra armor na své rytíře, ale měl by si na něj asi možná počkat, než bude engageovat 26 crossbowmenů. Bere si mangonel, crossbowmeni se stáhnou pod rad a rytíři nemůžou dál. Další mangonel jde vpřed. Pavel by mohl dropnout druhý castle a to by bylo asi už GGčko, ale nevím. Máme tady 3 tisíčko Veroslava, 71 vilů. Slušná army, ale jde mu o čas. Modrej teď dělá balistiku. A
červeným, jakoby polovina ekonomiky stojí, bych řekl klidně. Tady těch vidlí, který jsou idle, bude kolik 20. Máme 21 nightů versus 22 crossbows, který jsou schovaný pod káslem, to není dobrý prostě. To není dobrý. Může je možná pozabíjet, ale jakmile červený ztratí tuhle svoji army, tak si myslím, že je dohráno. Jo, výborně, Pavel zahrál to, že teď couvnul těma crossbows dozadu. Mohlo ho klidně fightit v choke pointu, naštěstí Jaroslav si to rozmyslel a couvnul pryč. Modrej by potřeboval do impu a mohl by už pomalu. Kdyby modrej šel do impu, tak vyhraje určitě už teď, ale vypadá to, že červený znovu přechází do ofenzivy. Jak říkám, já oceňuju, že Jara, i když to evidentně nemá úplně zmáknutý, tak jako má dobrý nápady, uvědomuje si, že když se nedokáže dobře bránit, tak musí aspoň zkusit zaútočit. A 16 knightů do modrý basky, tentokrát by to mohlo vyjít. Modrej dělá upgrade na pikemeny, hovno. Hovno, kde má? Modrej si schoval pikemeny do svýho TC-čka, koukám, že měl taky docela slušný idle TC, má jeden relik. Konečně, takže nějaký extra damage tam na těch knightech, je škoda, že nemá víc knightů, Pavel. Pavel, kdyby se vystřelil na mangonely a víc spamoval rytíře, tak si myslím, že už vyhrál. Ale teď bude muset odrážet. Pavel, dobrý nájezd do zlata. Velice hezký raid. Ale modrej stejně tak pušuje do toho TC-čka červenýho. Tohle ale dobrý pro červenýho hráče. On měl tady vytáhnout hned ty pajky a poslat je tam a tady mu stojí navíc nějaký koně, takže teď už máme 5 mrtvých vidlí modrýho. A ještě jich určitě bude dalších 5 následovat minimálně. Další zničený mangonel, to je přesně ono, to je důvod, proč já radši pušuju těma rytířema než mangonelama. Protože o 20 knightů jen tak nepřijdeš, o 2 mangonely můžeš přijít strašně jednoduše. No, kde obrana, Pavel? Pavel přišel o 15 vilů. Reálně na tom teď dost špatně. Tady ty palisány jsou teď fakt jako marnej nápad. A Pavel se najednou úplně zastavil a vypadá to, že červený se možná dostal zpátky do hry, dámy a pánové. Já si fakt nemyslím, že by Jaroslav byl tak dobrý. Spíš prostě Pavel nemá absolutně žádnou obranu, nemá bejsku dobře postavenou. Má to prostě strašně špatně rozházený. A má prosím vás 3100 zlata a 1200 kamene, takže on má sůrky a všechno, ale prostě neprodukuje. Proč není v impu a nemá trebuše touhle dobou, to je mi záhadou. Utečou tyhle vidle aspoň do bezpečí. Takže modrej přijde o svůj relik. Ale aspoň tím získá čas na to, aby si nějak konečně rozhodnul něco dělat. Rare couvající MJ vidle. Na chvilku spatřena. No. Ale modrej dropuje druhý castle. Konečně nějaký kompetentní nápad. Se ten castle... No, tohle bude špatný. Tohle to bude ten GG moment pro modrýho hráče, protože nemyslím si, že dokáže uchránit 6 vidlí před 16 knightama a 3 steplencema. Oh no! To bude strašný doubt castle. Tenhle ten totiž nedokáže těma skrozbovenama tak dobře bránit. Těch 17 versus 16. A vidle padají, už zbývají jen 3 pikemeni tam měli dávno bejt. Ojojojojoj, nehezká přestřelka mezi... tohle je problém. Tohle to je ta chvíle, kdy si Pavel musí asi říct, že jsem to silně posral. Píše GG a já musím říct, že tohle to byla pro Jaroslava opravdu zasloužená hra. Bylo to trošku dlouhý, mohlo to být celý rychlejší, ale GG, tohle to bylo rozhodně lepší než ta jejich předchozí hra. Je vidět, že Jaroslav asi na to elo celkem patří. Protože ten způsob, jakým hrál, nebyl zase bůh ví jak jako excelentní, že by to vypadalo, že by nějak smurfil. Ale Pavel udělal hrozně moc chyb, no. Na to elo asi si myslím, že možná víc, než by měl. A ta primární byla prostě ta jako nečinnost a to, že nebyl schopný to ukončit v tom Castle Age, kde měl hrozně dlouho výhodu. Kdyby místo mangonelů, kterých si nechal vzít, kolik umřelo mangonelů, Pavlovi, třeba 5 nebo 6? Kdyby místo těch mangonelů měl 30 rytířů, což za tu dobu, co produkoval ty mangonely, tady postupně už klidně mohl mít, tak s tím svým plus jedna bonusem mohl klidně bourat tisíčka a mohl mít klidně další dva hrady. I kdyby tady ten hrad, kdyby byl obraný u něj doma, tak to bude mnohem lepší. Ale prostě Pavel v momentě, kdy udělal tu masu, ta masa crossbowmenu byla výborná, to bylo skvělý. Kdyby tý masy crossbowmenu
přidal 20 knightů, tak nemůže prohrát. Prostě už by ho fakt rozboural tady všechno, co tady červený na něj házel, by si vzal. Ale místo toho červený prostě pochopil, že když už se prostě nemůže doma bránit moc, má tady ten hrad na tom zlatě, tak pojde dopředu. Jaroslav toho využil dobře. Ten první útok byl špatný, tam to jako fakt posral. Tam už reálně mohl tu hru vyhrát, kdyby neudělal ten fuck up, že prostě šel přímo pod to tisíčko. Tady mohl klidně vyvraždit nejdřív ty vidle. Ale prostě Jara, teda Pavel měl fakt špatnou bejsku, no. Pavel měl fakt špatnou bejsku, měl špatnou obranu, floutil hrozně moc surovin, mít 4000 zlata, ty vole, to jako fakt průser. A zaspal, no, zaspal, nedokázal to ukončit. Hoši, děkujeme za pěkné low elo